Ahoj, tady je Zazi. S tímto seriálem se naučíš z Pro Tools snadno, rychle a bez zbytečných keců. Poslední 11. díl první série tě seznámí s technikou, která je u profíků naprostou samozřejmostí. Stejně jako scrubbing, její zvládnutí vyžaduje určitý trénink. Ale jak se říká, no pain, no gain. V 9. a 10. díle je vysvětlený způsob, jak si efektivně a funkčně vybrat části skladby. Se studenty pracuji s ukázkou z filmu Velký Gatsby a písní Little Party Have Killed Nobody. Podobně jako scrubbing, i crossfade vychází z analogového základu. Kvůli mechanické odolnosti se střih pásky prováděl šikmo ve směru posuvu pásku. Kousky se následně slepily k sobě a signál v autu přirozeně slábnul, zatímco v inu stejným způsobem sílil. Vzniklo tak přirozené prolnutí, které střih maskovalo a digitální svět tento princip převzal. Vybrané části skladby nyní beru z kliplistu a přemísťuji je do stopy. Můžeš si všimnout rychlého způsobu přemístění klipu. Klikneš myší kam potřebuješ a pak klikneš na klip s nástrojem Grab a přitom držíš Ctrl nebo Start. Klip se tak svým začátkem okamžitě přemístí na vybrané místo. 3 vybrané části jsou za sebou jak potřebuje. Může se u některých střihů zdát, že crossfade nebude třeba, ale věř, že zdání klame. Abys mohl co nejlépe manipulovat se střihem a crossfadem, seznámím tě s funkcí preroll a postroll. Pre a postroll hraje zvolený čas před výběrem a po výběru a aktivuje se nebo deaktivuje zkratkou Command nebo Ctrl-K. V tento moment vypínám Tap to Transient, aby mě tabulátor dostal přímo ke střihům. Aniž bych nyní musel měnit hloubku zoomu, Pro Tools hrají 3 vteřiny před střihem a pokračují dál. Protože jsem si všiml rytmické nesrovnalosti, využívám grafických možností digitálního audiosvěta a tento problém snadno vyřeším. In-point druhého záběru obsahuje stejný zvuk jako out prvního záběru. Mohu tak docílit rytmické schody díky pravidelnému kopáku. Crossfade pak zkusím udělat před místem střihu. Jeho délku vidím nahoře na hlavním počítadle. Samotný crossfade pak provedu zkratkou Command nebo Ctrl F, popřípadě defaultní průběh klávesou F. Díky funkci pre a postroll slyším příslušný crossfade včetně potřebného okolí. Když by byl pre a postroll vypnutý, slyšel bych pouze výběr, v tomto případě crossfade. Tvar a průběh crossfadeu pak můžeš měnit tahem myši s nástrojem Grab nebo Trim. Další možností je dialogové okno. To otevřeš dvojklikem nástroje Grab na příslušný fade. Podobně jako je samozřejmé provést crossfade u tzv. Neslyšitelných střihů, provedu i fade-in na samotném začátku. Pojďme se ještě podívat na prolnutí mezi druhým a třetím záběrem. Pochopitelně stranou pozornosti nemůže zůstat ani fade-out na konci sekvence. Zbývá provést takzvaný bounce. Jeho výsledkem bude dnes dvoukanálová MP3 a bude obsahovat vše, co je slyšet na hlavním výstupu od začátku do konce střihové sekvence. O detailech funkce bounce se rozhovoří někdy jindy. Pro tebe je důležité vědět, že s její pomocí dostaneš svůj výsledek do konvenčního poslechového formátu. A je to. V první sérii Pro Tools snadno, rychle a bez zbytečných keců ses dokázal zorientovat v nezbytném základu. Nyní už je to na tobě, nebo si počkej na další videa. Piš zprávu nebo komentář, ať můžu připravit přesně to, co chceš vědět. Rychle, kvalitně a v češtině.